Hele, ahoj správňáci. Čau. Zdravíme vás z Kopřiv a víte proč? Proč? Protože vás zítra čeká kopřivová limonáda. Jo, to bude dobrota. To bude dobrota. Mňam, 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 mňam. No, hele, víš co? Jo, chceme vás pozdravit a ukázat vám cestu. Jo. Takže pojedete tudy, potom pojedete sem a potom pojedete sem. Ale Frogu, teď máš tu mapu obráceně, máš ji vzhůru nohama. Cože? No, máš to vzhůru nohama přece. Tak to otoč. Jo, koukněte. Jo, takže Takhle. doprava. Pojedete nejdřív sem, potom pojedete sem a potom pojedete sem a my jsme tady. Jo. A čekáme tady na vás a těšíme se na vás. Jo, a máme pro vás připravený dárek. Ukaž ten dárek. Cože? Přines ten dárek. Jo, dárek, tak jo. Jo, Hele, Frogu, a měli bychom jim to ukazovat, když je to dárek. to víš, jo, ať se těšej. O, dobře. Parej. Jo. Takže pro vás máme takovýhle krásný samolepky, takový smajlíky, který si pak nalepíte na motorku, abyste se všem líbili, abyste jezdili bezpečně. Jo, tak, Jo, těšíme takhle se na vás. vypadají a můžete se na ně těšit. Tak, Už to má zase obráceně. Ergo, co mi furt budeš vykládat? No, dobrý. A ještě tady je takovejhle. Takže, ahoj správňáci, těšíme se na vás. Dostaneš sem škytavku. Já ti dám škytavku. Jo, a my tady ještě něco máme spolu, takže čau.